Mě nechci šířit nějaké konspirativní teorie. Nejsem přesvědčen o nějakém spiknutí, nějaké dohodě. Bylo to předání moci. Z těch starých struktur na ty nové struktury. Já jsem jako došel k tomu opravdu, že to prostě bylo připravený. Nikdo na nic nebyl připravený. Všechno ovládal chaos. Bylo tady příliš mnoho zájmů. Takže tito ultras chystali 17. listopad se svými už ultras novými. Ty špičky z tebe měly své ambice. No ale nějak to nezvládli v tom listopadu. Už vůbec se nemyslím, že to bylo napojené na nějaký KGB nebo něco takového. Konspirační teorie, ta je vždycky vymyšlená a je zajímavější. Interpretace dějin se mění a vyvíjejí. Stejně je tomu u událostí listopadu 89. Stále více se objevují teorie, že vše bylo předem dohodnuto. Komunismus se zhroutil, ale jeho pád připravili úplně jiní lidé než ti, kteří mluvili na náměstích. Aktéři revoluce nevědomky plnili role v cizí hře. Režírovali ji lidé v pozadí. Ale kteří? Pojďme hned k první konspirační teorii. Naše listopadová revoluce byla jen důsledkem dohody o novém uspořádání světa mezi mocnostmi, které tehdy ovládaly svět. Spojenými státy a Sovětským svazem, kde byl nejvyšším představitelem moci, tedy prvním tajemníkem UVKSSS, Michail Gorbačov. A Sovětský svaz byl ekonomicky v troskách. Sověti, kteří kryli to, v jakém stavu je Sovětský svaz, vytvářeli pocit, že je v pořádku, tak ale sami Gorbačov a spol. Věděli, v jakém stavu se ten jejich sovětský stroj nachází a že se jim to rozpadá pod rukama. Sovětský svaz byl na kolenou a zároveň i v rámci jaksi, toho socialistického bloku měl Sovětský svaz sám se sebou dost práce. Jednak to byly tedy období neúrody, pak to byl de facto uzbrojení ze strany Ameriky. Závody ve zbrojení prostřednictvím kosmických zbraní tehdejší americký prezident Ronald Reagan nazval hvězdné války. Amerika se rozhodla, že použitím hvězdných válek prostě může poslat Sovětský svaz do bankrotu. Tedy budeme zbrojit, Sověti také, až na to, že v jednu chvíli už nebudou mít peníze. Klíčem spiklenecké hypotézy je, že Američané chtěli získat nadvládu nad střední Evropou. A jakou roli jsme v tom scénáři hráli my? My jsme nebyli tím důležitým a ani i ten listopad 89 vlastně z tohoto pohledu nebyl tím klíčem nebo vrcholem. Ten klíč je opravdu ve sjednocení Německa a v dohodě velmocí mezi tím teda myšleno mezi teda Amerikou a Sovětským svazem, jakým způsobem bude tedy Německo sjednoceno a jaký nástroje budou použity. Já si nemyslím, že by to bylo tak, že by řekl, hej, teďka vám dáme NDR, hej, teďka vám dáme jako Československo. Já si myslím, že tak nebylo. To prostě takhle není, oni prostě vyklidili prostor a který někdo mocensky zaplnil. Jo. To křídlo gorbačovské nemělo zájem na nějakých reformách v těch satelitních státech. Oni prostě byli už v té době domluveni na předání moci. Já myslím, že byli domluveni s Američany. Ta setkání nejprve s Reaganem a později s Bushem starším. Ale co by z toho Sověti měli, kdyby se s Američany dohodli? Ty Rusové za to měli slib, že se nebude posouvat dál hranice NATO. Čili, že bude zachováno to, o co Sověti stáli. To znamená, že bude jakési pásmo nikoho, neutrální pásmo zemí, které budou oddělovat od západu a nebude jim odtamtud hrozit nějaká jaksi vojenská nebo akutní přísun vojsk přímo k hranicím. By Gorbačov s tím Reaganem byli blázni, kdyby to nechali úplně jako pustili z ruky, a tak si dělejte, co chcete, tak se povlaďte třeba v těch státech, že to vlastně jako bylo zodpovědný.
Jo, že to připravili nějak, nějaký scénáře prostě, že jo, každá země to měla nějak jinak, ale v podstatě ty základní věci tam jsou shodné. Ještě než se dostaneme k dalším konspiračním scénářům, připomeňme si, jaký byl v té chvíli v Československu systém. Myslím, že většině z nás přišlo vlastně nemožné, aby se ten režim vlastně použil sám od sebe. My jsme ho znali v jeho plné síle, statkovi, nabřeli, že byl zde nějaký poměrně silný aparát, bezpečnostní, armáda. Já jsem se nikdy nemyslel, že se ten režim může zhroutit sám od sebe. On už byl v zásadě dost schnilý, ani nomenklatura ho nebyla připravena podporovat. V zásadě už nebyl schopen bez vnější pomoci nějakých masových represí, ale všechny zákony furt byly v platnosti, všechny aparáty fungovaly a byl schopen individuálního teroru, to znamená, mohl rošlápnout jednoho konkrétního člověka. Tenkrát se říkal vtip, že na ústředním výboru KSČ se zdraví dobrý každý den. Že jo? To znamená, už z toho vidíte, že ti lidé prostě nic jiného nedělali, než čekali, jak to skončí, ale nikdo se nechtěl samozřejmě smířit s tím, že je to potká, no a tak vymýšleli, co z toho udělat, jak z toho vyjít. To znamená, oni chtěli udržet režim a samozřejmě si mysleli, že se to dá. Právě to vede k další teorii. Listopadové události vlastně připravili sami komunisté, protože prezidentskou funkci sice zastává zestárlý Gustav Husák, ale je fakticky bez moci. Tu drží generální tajemník UVKSČ, přesvědčený komunista starého střihu Milouš Jakeš. Strana vypadá zvenku jako kompaktní plástev medu, ale ve skutečnosti to není sourodá parta kluků, co spolu mluví. Jdou si po krku. Byla skupina lidí, která se rozhodla využít 17. listopad k svržení stávajícího vedení strany. Hlavní osoby této skupiny byly generál Lorenz, šéf státní bezpečnosti, a Mohorita, předseda Socialistický svazu mládeže. Já samozřejmě jsem patřil do té skupiny, která tvrdila, že mají být nejdřív politické změny a potom ekonomické. Ve hře ale také figurovali předseda federální vlády a člen UVKSČ Ladislav Adamec a vedoucí tajemník městského výboru KSČ v Praze Miroslav Štěpán. Štěpánek známo, že jo, si myslel, že je korunní princ na sjezdu, který se měl konat v roce 90, že vystřídá tedy Jakeše. Ten puč v Praze chystal Ladislav Adamec. Mirek Štěpánu nebyl pohodlný pro tuto větev nebo pro pana Adamce, který si myslel, že bude prezidentem České socialistické federativní republiky a generál Lorenz měl dělat předsedu vlády. Tito muži sledují, jak se bortí jejich svět. Předzvěstí je pád berlínské zdi, která rozdělovala fakticky východní a západní Berlín a symbolicky celou východní a západní Evropu. Východní Němci otevřeli místa ve zdi, v berlínské zdi 9. listopadu a nebyla žádná násilná reakce ani ostrá kritika z Moskvy. A jen o pár dní později, 17. listopadu, česká tajná policie natáčí ze všech úhlů manifestaci konající se při příležitosti Mezinárodního dne studentstva. Studenti se sešli na pražském Albertově především proto, aby vyjádřili nespokojenost se stávajícím komunistickým režimem. Jenže podle spiklenecké teze jsou manipulováni. 17. listopad má spustit palácový převrat. Myslím, že jsme v podstatě byli hráči na šachovnici, kterýma prostě někdo se pokoušel tahat. On se v podstatě připravoval státní převrat. Jo. Ale jiným způsobem, než tak, jak se to pak později všechno živelně dál odehrávalo. Bylo to tak domluveno. Vlastně všichni vrcholní
komunističní funkcionáři odjeli všichni na chatu, kde byli úplně odříznutí, vůbec nebyli v Praze, nikdo z nich nebyl v Praze. Scéna je tedy připravena. Padá soumrak. Studenti opouštějí Albertov a vydávají se směrem na Vyšehrad, tedy zatím po trase povolené manifestace. Tajné policii musí být úzko. Demonstrantů je skoro 20 tisíc, což je do té doby nevídaný fenomén. Tam byl pokyn s tím, že jsou signály, a ty signály byly od státní bezpečnosti, že by mohlo dojít k zneužití povolené demonstrace s tím, my jsme měli za úkol, aby se v případě zneužití nedostal DAF nebo prostě velká skupina do centra Prahy, přesněji řečeno na Václavské náměstí. Ten Václav jako prostě symbol, stále je politický symbol československé politiky. Ten režim to taky tak bral, že když se tam někdo dostane, tak vyhrál. Konspirační teorie tvrdí, že STB, sledující své cíle, navádí průvod směrem na Václavské náměstí prostřednictvím falešného studenta Milana Růžičky, jenž se ve skutečnosti jmenuje Ludvík Zivčák a je reálným agentem STB. Zaprvé jsem musel zaktivizovat svoje lidi ve své skupině, to znamená skupina těch našich, dneska tomu říkají agenti, takže ti naši lidé byli rozeseti po celém, měli být rozeseti po celém tom průvodu. No a prostřednictvím tady těchto lidí se mělo ten směr toho průvodu nějakým způsobem prostě manipulovat někde na určité místo. Tak sadíme kam jdou. Zivčák tam poňouká situaci a říkal, měli bychom do toho centra. Ta situace na to byla nazrála. Já si totiž vůbec nemyslím, že to bylo nějak opravdicky řízený. Já myslím, že Zivčák měl nějakou myšlenku, možná provokativní, ale že to tak nějak všechno k tomu tendovalo, že to prostě bylo vidět, že ten DAF se prostě jen tak nerozejde. Co se týče toho, ty manipulace tím průvodem, nevím. Mně to nepřišlo jako v tu chvíli. Jo. Dlouho jsem jako se tomu bránil, ty myšlence, ale na druhou stranu prostě, jak člověk je starší a už zná jakože víc jako tu reálii a jak ten systém fungoval, tak si myslím, že stébáci nenechali nic náhodě. Jako. Myslím si, že tam určitě byli někde v čele. Že to mířilo k tomu masakru. Stopra. Demonstranti docházejí na národní třídu. Před nimi stojí policisté a ústupovou cestu části manifestujících odříznou obrněné transportéry. Demonstranti zatím nevědí, že se ocitají v pasti. Mám tady orgán, který přehrazuje Horšilskou ulici, žádá o pomoc nějaké lidi. Tam byla nasazena jak federální složky, tak pražské složky, tak městské složky, tak z jednotlivých obvodů. Jo, takže to nasazení bylo obrovské. Jenom ten pohotovostní pluk, včetně toho praporu, který byl záloze, měl asi 900 lidí. Takže a když k tomu připočteme opravdu školní pohotovostní, další desítky až stovky lidí. Uzavřete Bartolomejskou od Perštína a tady to taky uzavřete na úrovni Karolny Světlý, aby nám to nechodilo do těch národní. Šéfem toho štábu, který vlastně řídil toto opatření, podplukovník Michal Daniševič. Ten sedí o několik kilometrů dál v řídící místnosti na Pankráci naproti jednomu monitoru a čtyřem telefonům. Já jsem tam měl spoustu telefonů a volali mě první náměstek českého ministra vnitra i Mirek Štěpán tam volal. Konspirační teorie posiluje i fakt, že dodnes bezpečně nevíme, kdo dal rozkaz k zásahu, který se za chvíli rozpoutá. Miroslav Štěpán? Někdo jiný? Ten zásah na národní třídě bez pochopení role KSČ nedává žádný smysl. Tam klíčové bylo to, že vlastně v létě 89 po sérii předchozích demonstrací od srpna 88 vedení KSČ měl jasný pokyn Štěpánovi, něco s tím udělej. Neřekl co. A on, protože měl obrovskou ambici stát se příštím generálním tajemníkem,
cítil potřebu před těmi staršími soudruhy prokázat, že on je mladý, ale nadějný soudruh. Ale neustále vlastně volal Danišovičovi, tomu byli tady zásahu, ptal se, co se děje, proč ještě nezasahujete. A samozřejmě se pro Danišoviče nominálně jeho šéfem byl ministr vnitra. Ale fakticky byl nadřízeným šéf městské organizace KSČ. On rozhodoval o postavení, o jeho prémiích, o tom, zda vydrží na svém místě. A Miroslav Štěpán mi volal a ptal se a říká, Michale, to, co máš při ruce, prostě udělej tam pořádek, zasáhni prostě všemi dosažitelnými prostředky. Demonstranti stojí skoro hodinu tváří v tvář ozbrojeným policistům. Situace je napjatá. Danišovič je pod tlakem manifestujících i nadřízených. Mluvil mu do toho Štěpán z městského výboru KSČ, mluvil mu do toho z federální ministerstva vnitra Lorenc a další, mluvil mu do toho svým způsobem kde kdo, jo. Čili to musel být zmatek. Tam jako to místo bylo takové, že se tam střetávalo řada zájmů. Zájmy koho? Podle všech náznaků by ze zákroku měli prospěch minimálně tři lidé. Miroslav Štěpán, který by si tím upevnil pozici, Milouš Jakeš, aby si ji udržel, a Alois Lorenc, doufající, že znemožní stávající vedení a starou garnituru nahradí nová, kde Lorenc bude hrát zásadní roli. Já jsem o tom přesvědčený, že zatím byl Lorenc. Jako. To znamená ten proreformní proud. Mohli jako to udělat jako nějaký zoufalý pokus ty starci Jakeš a spol, jako jo, že teda teď jim jako dáme, že jo, těm mladým slač, jako se uklidně jdou zpátky do školních lavic, ale myslím si, že oni na to neměli prostě tu odvahu, že by prostě neměli, to byly senilní lidi, jako. Ve stěžejní chvíli, kdy začíná zákrok za účasti speciální protiteroristické jednotky, plukovník Danišovič prý večeří klobásy a není u monitoru. Demonstranti jsou hnáni jako zvířata na jatka do trichtýře v podloubí, takzvané uličky hrůzy, kde jsou neviděni, systematicky biti. Nikdo nemůže uniknout. To nebyla žádná sametová revoluce. Tam prostě bylo 600 zraněných lidí a z toho prostě 40 lidí s trvalýma následkama. Tam byly rozbitý hlavy, rozkopaný ledviny, rozkopaný genitálie, zlomený páteře. To nebyl žádný samet. Víš co, jaká sametová revoluce? To, co se odehrálo toho 17. listopadu, tak tím způsobem, jak to skončilo, my jsme o tom nevěděli. Celý štáb, který jsme tam byli, jsme nevěděli, že tam byla nějaká ulička nebo něco. Něco takového. Ale kdo tedy dal rozkaz k zákroku? To se snažila zjistit později nezávislá vyšetřovací komise, jejímž členem byl také. Václav Bartuška, jsem z fakulty žurnalistiky v Praze. To bylo zoufalství s tím mluvit. Kdo podle vás nese zásadní odpovědnost za ten zásah? To musí ta komise prošetřit. Myslím si, že je správný, že se musí věci objektivizovat, protože v této výbušné, velmi závažné době je potřeba znát pravdu a to o všem. A nedá se povedat, že by všetky hovory, všetky věci byly zaznamenávané. Znamená to, že já si myslím, že najviac se dopátráme pravdy konkrétnymi výpovediami ľudí. Já řeknu, budu hovořit o tom, co jsem zažil, co jsem viděl, slyšel, o ničem jiném mluvit nemůžu. Dovolíte, abych se zeptala na to, jak se jmenujete a jakou zastáváte funkci? Podplukovník Danišovič, načelník městské správy řídné bezpečnosti. Vy jste byl přímo u zásahu, řídil ho? Ano. A řekněte nám potom, jak se vrátíte podrobnosti. Oni se sednou a začnou se nám vysmívat. A my máme velice málo možností, jak jim dokázat, že lžou a že se podíleli na něčem, co bylo nezákonné. Těch možností je velice, velice málo a nám se může velice snadno stát, že nás třeba někde porazí auto. Zmizely záznamy, zmizely nahrávky, svědkové neexistují, rozkazy jsou nepřesné nebo vůbec neexistují nebo se vůbec neplní. Na místě činu jsou najednou stovky příslušníků, tak tam vůbec neměli být, který nikdo nezná.
ztratil se zvukový záznam z vysílaček mezi pohotovostním plukem a mezi tou jednotkou, která tam byla. Ztratil se dokonce i ten zvukový záznam, který byl mezi operačním střediskem, takže tam byly manipulace z důkazy stran celé této věci. V podstatě pro mě zřejmě asi jiné zbytí nebylo, než takové, jaké se stalo. Nezlobte se, omluvte mě. Ve Bíle Vnitrácké na Břevnově tam seděl takzvaný štáb, kde byl generál Lorenz, byl tam náčelník KGB ze Sovětského svazu v té době. Osobní přítomnost nejvyšší špičky KGB, generála Gruška v Praze, je vodou na mlýn konspiračním tezím, že KGB připravovala 17. listopad. Ta návštěva KGB v Praze byla dlouhodobě plánovaná. Šlo o uzavření dohody proti vnějším nepříteli, netýkalo se to opravdu vnitřních záležitostí Československa, týkalo se to Američanů, Němců, Francouzů, Britů a teroristů. Ta smlouva se podepsala 17. listopadu, shodou náhod, ta delegace tady byla. Takže KGB je momentálně mimo hru. Vraťme se ale ke generálu Lorenzovi a STB. Štátna bezpečnost se zachovala mimoriadne racionálne a rozumne. Svoju funkciu som vykonával s najlepším úmyslom a dával som všetky sily k tomu, aby som vykonával chladne profesionálne. Späť na národní třídu. Právě generál Lorenz údajně vytipoval agenta STB Ludvíka Zivčáka, aby sehrál roli studenta Martina Šmída, který ten večer během zásahu zemře. Agent Zivčák byl tedy vybraný toho 16. listopadu, jak sám uváděl, proto, aby po poradě, která probíhala den předtím, generálem Gruškem a generálem Lorencem, byl vyhrál, aby sehrál tuhle roli tedy toho mrtvého studenta Šmída. Údajně teda to měl schvalovat Lorenz, jo, ten referátník evidentně je zničený, tak Lorenz to nepotvrdil při výsleších. Zivčák ale tvrdí, že ho osobně úkoloval Alois Lorenz. Zivčák byl mladý poručík, kde si v útrobárový zprávy, který tvrdí, že potkal Lorence, že s ním dokonce osobně hovořil. Když se člověk podívá na organigram té organizace, to je podobně, jako by vrátný v České televizi říkal, že pravidelně konzultuje s generálním ředitelem České televize. On mohl vidět Lorence jednou za rok na aktivu všech příslušníků druhé zprávy. To je vše. Představ, že s ním sedí v kanceláři a Lorenz mu říká své plány. Já jsem četl ty Zivčákovy výplody. Blondýnka v černé šále je Jana Strunecká a nic netuše se usmívá na agenta Zivčáka. Tam už jsme byli opravdu v čele, tam jsme seděli první nebo druhá řada dokonce. Takže byl vytažen z toho davu a tam v tom třetím podloubíčkem, jak leží, tak tam podle mě žádnou situaci nehraje. Zivčák to samozřejmě dneska interpretuje jinak, ale podle mýho soudu Zivčák dostal opravdu ránu pendrekem od svých vlastních soudruhů, příslušníků a opravdu tam vám dlel. On teda později tvrdil, že tam zahrál roli mrtvého studenta, ale já opravdu tomu nevěřím, protože zaprvé, proč bych u toho měla asistovat já, protože jsem svědkem přímým toho, že opravdu tam nezesnul. Myslím, že by musel nejdřív odstranit mě, aby jako mohl sehrát tuhletu roli. Protože myslím, že vám neprojde, abyste sehrál roli mrtvého studenta, když prokazatelně vás někdo doprovází do té nemocnice. Štěpán mě vykládal, že asi v 9:30 přijel generál Lorenz, který přijel od někud z nějaké schůzky, tady byli tuším 3 sovětští generálové, a říkal, tak jsme to zase přečkali a připili si na to a rozjeli se domů. V noci se rozšíří informace, že na národní třídě byl zabit student Martin Šmíd, což působí jako rozbuška a spustí revoluční vlnu. Muselo to být předem připraveno, proč dělal poručík Zivčák mrtvýho studenta. Víc všechno, ty demonstrace, které začaly, ty začaly až po zveřejnění toho, že byl tam ubit a zemřel Martin Šmíd. Moje základní námitka vůči všem spekulantským teoriím je, toto je Česká republika ukesaná země. Zde udržím v tajemství 2 lidi půl roku, větší skupina lidí týden.
aby během 30 let poté nikdo nenapsal své memoáry, když by napsal, jak on byl ten klíčový a důležitý, který to všechno připravil, to se mi fakt nezdá. Do historie zásadně vstupuje disident Václav Havel. V neděli 19. listopadu je v pražském činoherním klubu založeno hnutí Občanské fórum, které na sebe bere úkol komunikovat s mocí. Dneska mě ta situace je velice jaksi vypjatá, dramatická. Na všech stranách se volá po dialogu, ale přitom není zcela jasný, kdo s kým má ten dialog vést. Zastánci konspiračních hypotéz tvrdí, že nemůže být náhoda, že Státní bezpečnost nezasáhla. Stačilo by přece vybrat celé divadlo, poslat rebely do vězení a bylo by po revoluci. Jakési takové společenství. Samozřejmě, že člověka napadá, proč to oni neudělali. Víte, když máte na náměstí 100, druhý den 200, třetí den 300 tisíc, tak už to neuděláte. Státní bezpečnost měla v Občanském fóru svý agenty a ty byly dokonce vyplácený ještě po roce, jaksi potom 17. listopadu a dokonce jsou monitory po 17. listopadu, co se děje jako v Občanském fóru, prostě stroj jel dál. Vraťme se tedy k připravovaným scénářům, které se tajemným autorům zjevně vymkly z rukou. Jednak si myslím, že studenti jako z toho nějakého připraveného scénáře jako těch prvních 14 dní, že jsme jim z toho vyskočili, že prostě jsme fakt byli tak jako našlápnutý a zaskočili jsme i Havla, že jo, celý Občanský fórum prostě se řídilo podle nás, jako. Ty ideologie šílený, to jsme zrušili, definitivně jsme to zrušili, to, co teďka se tady dělá, tak by opravdu jako už mohl změnit jenom nějaký prostě zase vojenský půjč, jo, což už nic jinýho. Uměle zastavené dějiny se náhle rozběhly závratnou rychlostí, která nás všechny znovu a znovu překvapovala. Historici tu dobu jednou budou analyzovat a řeknou nám, co to vlastně bylo. Pro konspirační teorie hraje zdání, že se tehdejší politický režim vlastně zhroutil sám od sebe jako domeček z karet. Jenže mnozí si myslí, že to bylo na základě dohod mezi Václavem Havlem a komunistickou mocí. Havel strávil první půl roku 85 ve vězení. Jakou garanci by poskytl té protistraně, že dodrží své slovo? Jakou reálnou moc měl uvnitř disentu nebo opozice? Žádnou. Ten impuls vlastně takový jako to morálního jako rozvěsta udělal tedy Václav Havel, který byl jedinou osobou, která mohla jaksi dát signál společnosti, jak vlastně má, jaký morální postoj má zaujmout. Nejsme jako oni a nikomu se nechceme mstít. Václav Havel tím heslem nejsme jako oni, tak zadržel vinu nějakých revančů. Byl tam slib, že třeba neoběsí funkcionáře strany na Lucernách. Myslím, že už se báli v té chvíli. Že se báli toho, že to byl třeba Lorenz, vlastně jeho základní obava z Luceren, že budou všichni se na Lucernách. Komunisté se velmi báli té revanše, toho, že by mohli skončit špatně, že by mohli skončit možná nějakým linčováním. Takže tady prostě tomu nedošlo. Je zásluha Václava Havla při jeho autoritě, kterou pak měl, a samozřejmě věcí dohod, které mu byly sděleny, že vlastně došlo k pokojnému předání moci. Byť někteří tvrdí, že k žádnému pokojnému předání moci nedošlo. A s kým se tedy Václav Havel měl dohodnout? Kdo byl takzvaný mluvčím v těch rozhovorech s panem Havlem a podobnými jeho, jak se říká, disidenty nebo z toho disidentského centra? To byl pan Adames, pan Šalfa. Marián Čalfa byl kariérní komunista a ministr pro legislativu. Kdo vlastně potom převážil, byl teda především Čalfa, který našel ten most k Havlovi a který vlastně se stal tím vykonavatelem, ty předání, ty moci, a který stojí podle mě za tou dohodou, která byla stvrzená podáním ruky přes stůl mezi Havlem a Adamcem. Michelangelovské podání ruky, no. To
takhle je prostě. Tohle, to je fotka, která by, myslím, měla vévodit tomu roku 89, ne tedy ta národní třída. Tohle je ten okamžik. Totalitní moc je proto totalitní, že totál, že ovládá všechno. Nepřistupuje na jednání s žádnými disidenty či svými kritiky. Ty zavírá do vězení. Takže jakmile přistoupí na takové jednání, sama se drolí. To je nesmírně důležitý, to víme o přehradě. Jo. Velká masa vody a když se v tom objeví třeba jenom na dlaň škvíra, tak ta celá ta přehrada se ocitá v fatálním nebezpečí. Michal Horáček, není to otázka slov. Ale je to, co chceme dělat, je to otázka činu. Oni se snaží pošpinit všechny ty, kteří důsledně hájí socialismus. Generální tajemník Miloš Jakeš neví, jak reagovat a svolává UVKSČ na mimořádné jednání v tehdejší Vysoké škole politické. Politbyro přichází. A on jim tady jako generální tajemník pokládá, no, je takováhle situace, všichni jako podceňujete ty zahraniční faktory, no, co mám dělat, co máme dělat, no, poraďte. Tohle říká plénu. A to pléno není zvyklé. Oni jsou zvyklé přijímat rozkazy a plnit je, ale on jim ty rozkazy není schopen vydat. Jo, a tohle to ani nebylo o IQ Jakeše, ale o tom, že on si uvědomil, že vlastně mu nedávají ani Sověti, ani nikdo jiný prostor, že sice on tady má věrné milicionáře, že on tady má část armády, která by mohla udělat pěkný masakr, kdyby teda na ty studenty nastoupila a proti občanskému fóru, jasně. Ty komunisté v UVKČ si ten souboj prohrali, protože tenhle člověk jako nebyl schopen je bránit nebo najít nějaké reformní řešení, ten nebyl schopen v té době ničeho. A tady bylo na tom Václaváku a na Letné nakonec přes milion lidí, s tím se nedá dělat nic. To byla ta chvíle, kdy oni si uvědomili, že všechno je definitivně ztraceno. Co chceme, to víme. Pravdu, lidskost, svobodu. Další spiklenecká teorie jde ještě dál. Tvrdí, že listopad byl uskutečněn na základě dohody mezi Václavem Havlem a KGB, tajnou sovětskou policií. Co víme o činnosti KGB v Praze během listopadových dní, že ten systém byl posílen, že přiletěli do Prahy další příslušníci KGB různých zpráv asi, ale zejména té zprávy, která dělala ty analytické informace. Chtěli vyslat signál občanskému fóru, že nepodpoří jakýkoliv mocenský zásah, ať už lidových milicí nebo armády, a že se ho budou snažit jako paralyzovat a pacifikovat. Tady dostali se k moci lidé, které si připravila KGB pro to, aby znovu ovládla východní Evropu. Konec konců není tajemstvím, že Václav Havel byl ve velmi činném styku s rezidenty KGB v Praze. K jednomu setkání Václava Havla s KGB skutečně došlo. Oni to nebyl asi zástupce KGB, to těch bylo, myslím, že byly dva nebo tři. Přijeli sem nějaký Sověti, že jsou poslanci nejvyššího sovětu a že jsou jako emisaři Michala Gorbačova vyslani, aby si promluvili s Havlem. Oni se vyptávali, jak to tady bude, kdyby on byl prezident, jestli nastolí kapitalismus a takové nějaké otázky tohoto typu. A Havel samozřejmě nevěděl, co bude. Ani nevěděl, že jestli bude 100% prezidentem a na to, že jako co tady se bude dít. A na scénu nastupuje prognostický ústav. Málo která instituce v Čechách je obestřena tolika mýty. Ústav byl založen na popud tehdejší federální vlády v čele s panem Štrougalem. A druhým takovým impulzem k jeho vzniku byl obdobný ústav, který se vytvořil kolem Sovětské akademie věd v éře pana Andropova, někdejšího šéfa KGB. Ti rozvědčíci KGB a GRU, tedy vojenské rozvědky, hlásili obrovské zaostávání jaksi sovětské vojenské techniky za Amerikou, za Západem, a tudíž jaksi oni chtěli s tím něco dělat. Byl vydán pokyn založit ústavy, které měly zajistit, aby výsledky vědy a techniky, vědecko-technický pokrok
byl rychle vstřebáván do ekonomiky a tím si mysleli, že jakoby doženou ty Spojené státy a tu západní Evropu. Bláhovci se domnívají, že nyní půjde o kompromisy mezi novou historickou skutečností a starou společenskou strukturou. KGB, údajně prostřednictvím zaměstnanců prognostického ústavu, v budoucnu plánovalo proniknout na vrchol nové moci. Tady vznikaly různé fámy, že to bylo pracoviště, které vzniklo ve spolupráci s různými domácími, zahraničními službami a podobně. Já ze vší odpovědností musím prohlásit, že to je pitomost. Já nechci přidávat další konspirační teorie. Všechny ty instituce oni to podle mého názoru do určité míry regulovali, ale neřídili. Já myslím, je zřejmý rozdíl mezi regulací a řízením. To je taková ta představa, že byl někdo vybrán KGB už předem, a to je strašně těžké při té revoluci. Nevíte, kdo se osvědčí a kdo selže. Povinnost služeb typu GRU nebo KGB bylo samozřejmě tady ulovit nějaké osoby nebo nechat tady za sebou nějakou agenturu, která by nadále fungovala. A ten prognosták, to bylo opravdu místo, z kterého pak byly praštováni někteří ekonomové do státních pozic, protože prostě jiní nebyli. Si třeba živě pamatuju, jak byl nalezen Václav Klaus. Sedíme, opadne debata, kdo z vás zná nějaký ekonoma. A všichni koukají do země, protože znát ekonoma to byla ostuda, že jo. Rita Klímová řekla, u nás v paneláku bydlí nějaký ekonom. Jediná otázka, která padla, je komunista? A on řekl, myslím, že není. Jedna z nejzapeklitějších a asi nejsměšnějších konspiračních tezí říká, že nejde o náhodu. Protože tlumočnice Rita Klímová je údajně spojkou na Moskvu, kde s Michailem Gorbačovem studoval a přátelil se její bývalý manžel. Přišla za tím Havlem a říkala, já znám jednoho báječního člověka, to je ekonom, jako, a ten pracuje v tom prognostickém ústavu a to bychom neměli pominout. A jmenuje se Klaus. Chceme, aby ve vládě byli lidé mladí, čestní, neskompromitovaní, odborně zdatní. Očekáváme s napětím programové prohlášení nové vlády. Pozoruhodný bylo, že ten Václav Klaus si rovnou vzal sebou pana Dlouhýho. Ale pan Dlouhý, to byl soudruh Dlouhý, který byl předseda komunistický tam strany v tom prognostickém ústavu a vydával těm svým kolegům jako stranický důtky. Takže tenhle člověk, jako co tam, jako co dělat, pochopitelnější to bude ve chvíli, kdy ta revoluce vlastně, to, nikdo si nepředstavoval, že to zvítězí tak rychle a tak důsledně vlastně. A tehdy si byl jako jakýkoliv spojenec skoro dobrý. Jako. Václav Klaus se tam prosadil jednak tím, že mluvil těm novinářům západním, kterých tam asi bylo nejvíce v novodobých dějinách České republiky. Jednak mluvil výborně anglicky a jednak nejde jenom o angličtinu, on mluvil ty slova, kterým rozuměli a který chtěli slyšet. Komunistická strana ještě jednala, zda použít nebo nepoužít ty tanky na ty demonstranty a Václav Klaus už západním novinářům vysvětloval o rozpočtové zodpovědnosti. Takže to bylo přesně to, co chtěl Měnový fond, Světová banka a další chtěli slyšet, že tam bude někdo, kdo bude rozumný, kdo bude mluvit jejím jazykem, s kým budou schopni komunikovat a tak dále a tak podobně. Prognostický ústav byl zřízený na popud Andropova, který byl dlouholetým šéfem KGB. A pak je pro mě s menším údivem, že jak pan inženýr Klaus, tak pan inženýr Zeman, že naši prezidenti jeví takový až lokajský postoj k tomu dědici Sovětského svazu, což je Ruská federace. To je pozoruhodný. A myslím si, že celá historie prognostického ústavu by opravdu stála za pořádný zkoumání historiků. Pojďme dál. Potvrzením teorie dohody o předání moci byla údajně volba prezidenta. Já si myslím, že od začátku byla dohoda, že prezidentem bude Václav Havel. Tak ho i oslovovali už o dva roky dříve v zahraničí.
To byl první obrovský problém, před kterým stálo Občanské fórum, co bude s tím prezidentem. Havla tehdy opravdu znala jenom část intelektuální vrstvy, ale někde na venku ho neznali. Proto takové zděšení vyvolalo třeba návrh jednoho poslance, který navrhoval, aby volby byly přímé, tak jako jsou dneska. Nastal takováhle obtížná situace, protože komunisté do toho přišli s prvním protiútokem, kdy vymysleli, že má být prezident volen referendem. Takže to opravdu bylo jako velký problém a ten Čalfa ho rozlouskl. Přišla nabídka od Čalfy přes nějakého kurýra, že by se rád sešel s Václavem Havlem mezi čtyřma očima. No a probírali jsme to v nějakém tom krizovém štábu, to bylo takový různý útvary, akční skupina, krizový štáb. Akční skupina. Havel z začátku říkal, že nikam nejde, protože neustále to Občanské fórum zdůrazňovalo, že nedělá žádný zákulisní jednání a Petr Pidhár říkal, že to je škoda, že nevíme, co ten Čalfa chce a že by bylo dobrý, kdyby tam Havel šel, ale vůbec nic, jenom vyslechl, co chce, nic, ničemu se nezavazoval, nic prostě nepodepisoval, nic nedělal, přišel říct, co mu ten Čalfa nabídl, a podle toho budeme přemýšlet, co dál. A to je ten zásadní moment. Nikdo přesně neví, co se na schůzce mezi čtyřma očima v suterénu sídla vlády skutečně řeklo. Marián Čalfa před jednáním kontroluje, zda v místnosti nejsou nasazeny odposlechy. Vyčištěné to měl proto, že vůbec nevěděl, jestli mu Havel nedá košem. A taky nevěděl, jestli to vyjde. A protože to byla chvíle, kdy on přebíhal, tak se musel taky jistit před svými, před bývalými svými, protože to mohlo dopadnout špatně. Marián Čalfa na tajné schůzce slíbil, že zařídí, aby komunističtí poslanci pro Havlovo zvolení prezidentem hlasovali. Čalfa v podstatě jako znalec legislativních procesů a člověk, který byl ve vládě, tak vymyslel harmonogram, urychleně k tomu, aby byl Havel zvolen prezidentem do konce roku a mohl být novoroční projev. Což samozřejmě pro Havla bylo význačné i kvůli tomu projevu. Protože jinak by, kdyby byl 10. ledna, tak se pět nespadne. Ale on strašně se mu zalíbilo, že by měl ten novoroční projev. V bývalém UV, že jo, tak tam byl zasedací sál, nebo ten takový byl dole. A znalí lidé tvrdí, že když se sešli poslanci a tehdy tam byli nějaký členové UV, takže z příkazu Čalfy zamkli dveře na klíč. A že někteří chtěli už jí čůrat potom. A že on je nepustil. Těm komunistickým poslancům Čalfa vyložil, že když to neodhlasujou, takže začne vendeta. No, on byl velmi skoupý, Čalfa, když to pak jednou nebo dvakrát někomu převypravoval, tak říkal, vždycky se tak jako cynicky smál, hele, podívejte, oni byli zvyklí poslouchat, celý život poslouchali. Na většinu stačilo houknout a oni věděli. No a pak byli někteří, kteří se spouzeli. No tak některým jsem něco slíbil, některým jsem vyhrožoval, no možná i trochu vydíral, což je normální, věděl na leckoho lecos. No tak vidíte, to máte ty konspirační teorie. Ve straně prostě co bylo, ten zvyk byl, kdo zvedne, většina, když zvedne ruku, je to pro všechny závazný, byl to takzvaný princip demokratického centralismu, tak bylo prostě podezřelé, že ti lidé, že jsou prostě instruovaní, že to musí udělat. Já jsem byl v tom Vladislavském sále, byla to slavná chvíle, stál jsem u zdi, hlasování a teď vyletí tenhle s rukou.
To zase byla pomsta teda Václavu Havlovi. Oni ho prostě jednomyslně zvolili. Já myslím, že nám všem zatrnulo. Ale prostě takhle to bylo. Slibuji. A právě fakt, že vše bylo dojednáno na utajené schůzce, mnozí berou jako potvrzení konspirační hypotézy, že Václav Havel za svoje prezidentování Mariánu Čalfovi něco za výměnu slíbil. Co by jim slíbil? Já si to vůbec nedovedu představit, jak by to bylo. A to bylo součást dohody. To znamená, Havel bude prezidentem a v lednu bude KSČ stranou ze zákona. To jest, že v zásadě nebudou žádné procesy, že s bývalými komunisty, že vlastně už se umožní komunistickým stranám se nějak transformovat. Ty komunisti tehdy se chovali jako velice loajálně, nezlobili. To znamená, jako přímo reálný zákonný důvod na zakázání té strany nebyl. Ani ve snu nás nenapadlo, že ty komunisti tady budou ještě za 30 let, že s nima prostě ty soudy nebudou, že prostě budou jako, že nebudou postavený mimo zákon, jako byli nacisti postavený, že? Pak se tady s těma komoušema serem do tečka. Je na čase, tyjo, už to nějak dokončit. Další teorie zní: za vším hledej peníze. Znamená to, že revoluci připravili ostřílení pragmatici z STB i KSČ, kteří plánovali vzít ekonomiku pevně do svých rukou. Bezpečnostní složky viděli, že se chystají nějaké procesy související s redistribucí majetku, jak to v každém revolučním čase bývá. Tehdy přeci byly v české společnosti dvě skupiny, které měly kontakty ve světě, trošku věděli více o tom světě, věděli, znali třeba ekonomickou teorii, znali vývoj světové ekonomiky, mohli trošku se stát členy vlády, kteří připravovali ty změny. A jedna ta skupina byli disidenti a lidé v té takzvané šedé zóně, což byl ten prognostický ústav. Ale pak tady byla druhá skupina. To byly ti lidé z těch služeb, ať to bylo STB nebo některé další tajné služby, a lidé ze zahraničního obchodu. V Občanské fóru zpočátku nebyl nikdo, kde by se zabýval ekonomikou, biznisem a těmato věcma. Tam byli prostě básníci, spisovatelé, zpěváci, muzikanti. A oni se prostě rozhodli pro nás. Bo teď by ne, když se s tebe měli ty osobní zkušenosti, jaké měli. Ale proč nebyly použity zkušenosti odborníků z řad navrátivších se emigrantů? No, to znamená, emigrace a exulanti byla ta skupina, která nejvíc nabízela pomoc, ale která byla, to je známý, i na Hradě odmítána, že vlastně není jako potřeba. Jo. A jako, tyhle lidi nechtěli pustit někoho, kdo měl vlastní přístup jaksi na tom západu a dostat sem opravdu jako kompetentní lidi. Protože když dostanete kompetentní lidi do domu, tak ho nevytunulujete. Často převažuje pocit, že revoluce jednoduše uvolnila prostor lidem, kteří se na její konto obohatili. Proč se tak stalo? Když ten minulej režim měl tak mocnou šedou ekonomiku, kdy tady ty lidi to už uměli. Říkalo se, že oni to říkali, že 30% národního důchodu je šedá ekonomika, takže to byl plynulý přechod. Anglicky se říká inside job, že prostě udělají to lidé, kteří už v tom systému byli a věděli, jak na to. Tyhle skupiny lidí, kteří předtím dělali se státníma prachama pro stát, ale po 90. roce se státníma prachama pro sebe, tak to se nám jako trošku vymklo. Sociální kapitál. My jsme to všelijak opisovali, ale ten sociální kapitál je dneska docela přesný pojem. To jsou všecko ty výhody, které máte a přitom nemusíte mít v kapse nic. Ale máte přístup k informacím, spoustu známostí, leco jste se naučil, umíte cizí řeči, když to chcete aktualizovat, jste v podniku zahraničního obchodu, vyjel jste do světa, pohybujete se v něm suverénně.
toto všecko nikdo z nás neměl. Nejvíce na tom vydělali, kteří pochopili, že za kapitalismu je jediné měřítko hodnot, to je nahromaděný majetek. A to je to, co s tím teď máme problém, protože od nahromaděného majetku se dají koupit média, od médií se dá koupit politický vliv a máme z toho oligarchizaci. Když se podívám na to, kdo dneska vládne naší zemi, kdo byli jeho spolupracovníci po celé to období, že to byli lidé napojeni na STB, tak myslím si, že to, co tady dnes prožíváme, je svým způsobem kontrarevoluce. Ten člověk, který je symbolem toho úspěchu těch starých struktur v nových podmínkách, je současný premiér Babiš. Takže, 30 let poté, co to tehdy vlastně v listopadu bylo? Já tomu říkám revoluce. Revoluce je vždycky skok dopředu, nebo posun dopředu. Tady jsme se vrátili od socialismu ke kapitalismu. Pro mě je ta sametová revoluce důležitá tím, že opravdu byla sametová. Vítězství je to, že prostě je zde svoboda, že ji máme. Já si myslím, že to byla forma jako rozpadu té komunistické moci, kterou okamžitě někdo vyplňoval. Byl to trochu puč a trochu revoluce. Jako. Ono, jak si pro ty lidi v těch ulicích, to byla opravdová revoluce. K té skutečné revoluci to mělo přitom trošku daleko, krev v zásadě netekla. Ty procesy nikdy nekončí a boj o svobodu, nezávislost taky nikdy nekončí. To není práce, která by byla navždy hotová, to je práce pro každou další generaci, která ten boj musí znovu vybojovat. Ladies and gentlemen, thank you for your attention. Good evening.